Tak čau, tady Svičkor a vítám tě tady u tohoto komentovaného replay na hru World of Tanks. A tohle je zrovna mod nápor. Většina lidí ho asi zná, co kouká na World of Tanks. Že to asi nebudu víc jako nějak okecávat a jdem se podívat na tuhle bitu. Je docela zajímavá, i ten průběh té hry je docela zajímavý. A přišlo mi to dobrý se na tuhle hru jako podívat. Tak jdem asi na to, tady co si asi na začátku řeknu, máme tady 3 heaviny, mohl jsem si vzít 4. Ale když jsem viděl to tép, tak jsem si říkal, že se budeme taky a zkusíme vybojovat nějak ten kopec. Ten kopec tady je docela důležitý v té hře, takže zkusíme tady kopec. Já si tady zapnu svůj pohled, tak můžu si tady s tím hejbat a podívám se. Takže jedeme ve 4 na kopec, což je super. Tak, jsem fakt nečekal, co se tohleto stane. Že prostě tady na ten kopec prostě jede CSO, ST, Botepo a ještě tamhle někde je tady ta EPRMka, tady vlastně ta EPRMka za ním ještě. To je jediný fakt jako, co jsem nečekal, že fakt jako v tolika lidech. Takže já tady přepnu na svůj mod. Tohle je bohužel co se stalo, co jsem nechtěl, prostě Tépo se snažilo hrozně to prostě jako vzít šikmo a bohužel já jsem prostě srazil a tohle se stalo, což jsem bohužel nechtěl. No tak se nedalo nic jiného dělat, než prostě jsem zkusil vystřílet něco, co šlo, jedna rána, druhá, třetí do toho a čtvrtá tady vyšla to. Takže to je jako, mrzí mě to, protože ta hra mohla být trošku jiná, jako dost jiná, myslím, že prostě mohla být to úplně jiná, no. To uvidíte ke konci, co se vlastně stane. Takže tady to je prostě low a tamhle vlastně CS, to se tam nějak převrátil, ani teď nevím, jak jsem převrátil, ale prostě jsem otočil, takže 1800 HP a 600 prostě úplně v prčici. No, takže vlastně TV tady budu dostávat ještě od té 500 a vlastně CS tam dostává úplně, takže já jsem rychle vyjel, abych zkusil ještě to CSO, který tam nevím, co tam dělalo. Tady jsem bohužel jednu nepenetroval do TVP, celý zásobník jsem vzal a tady je vidět fakt jak to nabíjení funguje, tady vlastně když si zkrátíte to nabíjení tou 7 vlastně, tady máte to zkrácené nabíjení, když trefíte 2-3 rány, tak je vidět, že tady v tom se to nepřepne prostě, vy nabíjíte třeba 20 vteřin, tak to ubíhá a tady tím to vlastně přepnete třeba na 13 vteřin, to přebíjení. A tady se to nepřepne a furt to běží od toho, co to běželo předtím. A prostě neukazuje to. Teď je vidět, že mám fakt jako nabito, teď to ukazuje dobře a tady to bude teď vidět, jak jsem si to třeba zkrátil tohletou 7. A tady mám fakt jako ten režim, protože tady ukazuje. Tak, jsem čekal, že oni pojedou ten kopec, vlastně je to 3-1, máme prostě o 2200 HP míň. Já jsem čekal, že pojede někdo zádat, což se stalo, tady je to ST, bo dostal jsem jednu ránu, já jsem za to poslal 2, což se mi furt vyplatí. Teda teď myslím, že jsem poslal 2, tady jsem mu poslal určitě 2 a zase za 300 mi vrátil. Teď se zkoušel samozřejmě to, teď samozřejmě tady dostal mouse od ST, takže já jsem musel rychle, a tady to je vidět, jak jsem si zkrátil nabíjení. No to tady běží prostě ještě 15 vteřin od těch 20 a já jsem si to tady tou 7 zkrátil a tady už tu chvíli právě mám přebyto, tady už je to vidět, že už mám přebytý zásobník. Že prostě od těch 10 vteřin mi to zkrátilo, akorát tady se to neskrátí. Takže jedna rána, druhá, třetí do STBA, vystřelím a přebiju, zase použiju 7, tady vidět, že přebijím prostě to, co to ukázalo předtím špatně, no. Takže vlastně teď celou přebijím ten zásobník teď. Rychlo, tam teď to vidět, teď mám ready zásobník, je nabitej. Je to 2-3, což není úplně nic moc, ale je to o 4500 HP, což je docela dost. Takže ještě uvidím, jak se to vyvíjí. Takže T500 má hevně jsem tady krásně nastavila. Tak se mi dopnul. Vystřelil jsem vedle. Přebyl jsem se zase rychlo zásobník, když jsem zase použil tu 7, teď jsem ji použil. A bohužel se mi to nepřeplo ze 17 vteřin prostě na těch 12 nebo 10 takových tohle, takže budu mít nabitou už zase na 8 vteřin. Už do konce mám. Tak tady je to tempo, jedna rána, druhou do pásu a chtěl jsem třetí do pásu, abych ho zastavil, ale bohužel tady ta do pásu vůbec jako neprošla, nevím proč. Prostě RNG, tam to bylo vidět, to tam šlo prostě. Tady jsem dostal od toho TPA, což jsem tak nějak čekal, že tam někde bude číhat. Ale to je vidět, je to 4-4, je to vyrovnaný, je to 3 na 3 tanky a je to prostě o 3600 HP, což je hrozně.
Už je to 4 na 5 a je to bohužel o 3800. Tak jsem tady počkal na tempo, krásně 1 rána, druhá do treku, aby mě neujel už a třetí. Tak. A máme to 5-5 a je to bohužel o 3200 HP, máme 600, což je ta nejhorší, že já mám bohužel těch 600 skoro a ten mouse bohužel má těch ani ne. A bohužel ten mouse má těch 51, což je bohužel blbý, nedá se nic dělat, ale tak jsem se tady snažil vlastně spotnout to TVPO, ale bohužel tady to TVPO druhý bral ten spot a zrovna se to TVPO objevilo takhle za mnou, takže jsem mu dal 1 ránu a na druhou mě bohužel zabil. Tak a tady už je ten mouse, který vlastně ráno minul, myslím. A tady TVPO cinklo, druhou necinklo, takže 7-5 je to o 3000 HP. A bohužel jsme prohráli, mám 4 killy, mám 7000 damage skoro. 1 ránu cinknutou a myslím si, že taková pěkná bitva, dala se otočit, i kdyby se zahrála trošku líp nebo trošku jinak a hlavně se nestalo to na tom midu, co se stalo, že vlastně CS to se nám jedno převrátilo, což je 2000, což bylo 1800 HP a tady to TVPO, což mělo skoro 2000 HP a tam prostě mi tam také najel blbě. Takže si myslím, že by to bylo tak jak vyrovnaný, nebo možná bychom to i vyhráli. Jako na 90% si myslím, že jsme to i vyhráli, kdyby se to nestalo a vyjeli jsme na ten mid. Takže tohle se stalo a stalo se a takovýhle byl replay. Doufám, že tě to bavilo, díky za sledování a uvidíme se u dalšího replay. Čau.